Ahoj děti! Na straně označené R2 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní společně podíváme. Tak, co je tady na obrázku? Dárek. Slovo dárek rozdělíme na slabiky. Dárek. Tak, a já budu napovídat slabiky a vy mě říkejte, která písmena mám tam dávat. Tak, Rek. Výborně, složili jsme slovo dárek. Na vidličce. Po slabikách. Tak já budu napovídat. Pá. Rek. Složili jsme slovo párek. No, co je tohleto za zeleninu? Nevíme. Pórek. Pórek. Po Pó? Dlouhé. Rek. Tak. Další slovo. Už sami. Pomáhejte si třeba slabikami, ale já už poslouchám jednotlivá písmena. Takže. Jo. Louhé Tak, složili jsme slovo šípek. Po písmenech. Tentokrát jsme složili slovo sešit. Složené slovo je slovo šeřík. A ještě jedno. Čekám. Mhm. Složili jsme slovo košík. Výborně, takže i poslední dvě interaktivní cvičení. V prvním cvičení na straně nadepsané R2 máme probrané.